Dobrý den, já vás vítám u představení Rolet Den a noc od FOA. Jedná se o moderní stínící prvek každé domácnosti. Principiálně fungují tak, že se jedná o prolínání průhledné a neprůhledné tkaniny, jak zde můžete vidět. Ta látka je vždy dvojí, což znamená, že můžete manipulací docílit stejné funkcionality jako u plných látkových rolet. Jejich největší výhodou je, že můžete regulovat množství světla, které chcete, aby prostoupilo do vaší místnosti. Což znamená, že je buď vyrolujete úplně nahoru, anebo zastavíte v kterékoliv poloze budete chtít. Díky velkému výběru látek si sami můžete navolit, jak moc vaši místnost chcete zatemnit. Pokud chcete, aby ve vaší místnosti bylo dostatek světla, ale přesto jste měli soukromí a neprostupovali tam přímé sluneční paprsky, jako je například chodba, kuchyň anebo koupelna, rozhodně vám doporučujeme látky světlé s nižší gramáží. Ovšem, pokud chcete mít příjemně zatemněnou místnost, jako je ložnice, doporučujeme látky tmavé naší řady Blackout. Podle toho, jakým způsobem byste rádi vaše rolety upevnili, si můžete vybrat ze třech typů kazet. Tohle to je kazeta otevřená. Hodí se tam, kde nechcete poškodit okna, je velmi lehká a dá se na rám okna pouze zavěsit. Hodí se například, pokud máte váš byt pronajatý a okna nechcete nějak poškodit. Ovšem, tyto kazety můžete do rámu také navrtat, tak jako je můžete navrtat do zdi anebo do stropu. Polokazeta je vhodná na navrtání do rámu okna, do zdi anebo do stropu. U toho stropu se ještě trošku pozastavíme, poněvadž zde můžeme vidět krásnou krycí lištu, kdy roleta bude hezky vypadat z pohledové strany. Pokud si chcete dopřát opravdový luxus, tak vám rozhodně musím doporučit Maxi kazetu. Zaprvé nádherně vypadá a můžete ji mít i v luxusní stříbrné barvě. Bude vypadat fantasticky. Udržba rolet je velmi jednoduchá. Za prvé se stále oklepávají a za druhé jsou opatřeny antistatickou vrstvou, takže se na nich nedrží práh. Ale kdyby se tak stalo, ta údržba je velmi jednoduchá, stačí vlhký hadřík a nebo použít prachovku. Montáž rolet je absolutně jednoduchá. Zašleme vám je vždy již složené. Naše rolety splňují všechny bezpečnostní normy Evropské unie a bezpečnost dětí je u nás na prvním místě. Zaměření rolet je zcela jednoduché, stačí se podívat na naše videonávody. Všechny rolety vyrábíme na míru. Tak stačí kontaktovat naše specialisty na žaluzie a rolety foa.cz.